Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Přátelé, já vás zdravím. Jak vidíte, tak fakt tady je podzim. Sice je dneska jasno, ale je opár z chladu. A je nějakých 9-10 stupňů, takže motorkářská sezóna opravdu končí. Já vám chci říct, proč jsem tady podruhé. Protože při prvním motovlogu, když jsem chtěl natočit tohleto video, tak hodně foukalo a zapomněl jsem, co mám říkat. Ale dneska jsem řekl teda, že mám chvilku času, už je chladno, ale že to pro vás natočím. A tohle je teda oficiálně poslední motovlog roku 2018. Tento motovlog bude trochu začínat už na sezónu 2019, kde bych chtěl hlavně točit různý témata. Nebudou to klasické motovlogy, kde jenom žvaním, ale budou ty motovlogy hlavně mi taky nějaké téma. Ano, budou sem tam nějaký jenom kecací, když vám budu chtít něco sdělit, ale budou hlavně třeba motovlogy, ve kterým vám budu říkat nějaký témata a nebo nějaký chyby a další. Tohle video bude dnes o tom, jakých 5 chyb dělají nejvíce motorkáři. Ano, dneska jsem si vzal tohle téma, je možný, že mě bude několik lidí chválit, hodně kritizovat, ale je to tak. První z chyb, co hnedka uvádím na rovinu, tak je, a docela velká, přeceňování svých sil. Já chápu, že každý si chce koupit motorku, která se mu líbí, ale měl by taky bát na to, že pokud si třeba žádnou motorku předtím neměl, a koupí si hnedka nějakýho litra, co bude mít 90 kW a bude to člověk, který nebude trochu soudnej, tak vám říkám, že za to bude tahat hnedka ze začátku jak krávě za ocas a hnedka v prvních zatáčkách se vyválí. Ano, může být člověk prostě, co bude s rozumem, ale zase jsou pak takový lidi, že se třeba toho bojí a jezdí na takový motorce třeba 30 po obci. A to si myslím, že už začíná být taky jako prostrach, že se bojí. Já si myslím osobně, že ideální by bylo to trochu odstupňovat a když přesadají třeba ze Simpsona a teďka si chtěli udělat radost, že mají nějakou motorku nebo předtím měli, já nevím, nějakou Čízu 157, MZ 150 dřív, tak nejdřív bych si koupil třeba nějakou Suzuki GS 500, která má nějakých 35 kW, je ta motorka strašně hodná. A na začátek prostě, aby se trochu seznámil, o čem jsou dnešní motorky. Úplně ideální. Potom dobře, klidně motorku, co má 80 kW po roce. A pak teda na toho litra trochu to odstupňovat. Protože sami vidíte, já jsem přesedl teda z 125, hnedka na FZ-SK. Jo, 600, ale ze začátku jsem to měl stažený na 35 kW. A až když jsem si na to zvykl, tak jsem si to teda dobře otevřel. Neměl by se to, ale já jsem si to otevřel. A prostě najednou ta motorka byla teda pro mě přímější, ale byla prostě, na začátek by byla hodně silná. Po 11 kW sednou hnedka na nějakých 70 je docela divoký. A člověk musí to mít trochu tady v hlavě srovnaný, aby na takovou motorku mohl usednout. Jo, takže tohle je můj názor, že by člověk, který takhle, tak by měl to nějak odstupňovat. Ano, chápu, že se mu ta motorka líbí, může si ji koupit, ale mi to tady v hlavě je srovnaný a jezdit s rozumem, nepřeceňovat se a ze začátku opatrně, než si to ošahá. A pak třeba ideálně jít si s tím někam na letiště a trochu si zjistit, co to motorka opravdu umí, že když se nechtěje, vezmete víc zajezd nebo pustíte rychleji spojku, co ta motorka dokáže. Pak jsou tady motorkáři, kteří si to mohli takhle odstupňovat, ale pokud to v hlavě nemají srovnaný, tak je jedno, že třeba ve 40 budou mít, já nevím, GSX 0-litrový a budou na tom jezdit jak hovada na silnicích a pak se stane
že když poletějí po kresce přes 200 na třeba 70, takže samozřejmě někdo přehlídne a trefí. A nebo sami přecení síly a prostě vyletějí někde. Druhou jsem si připravil, že se majitelé nestarají úplně nejlíp po své gumy. Neberu zase všechny, ale dost lidí vidívám, no i já částečně se do toho beru, ale už jsem řekl, že to dělat nebudu. A taky je to o foukání. Gumy. Je pravda, že třeba na internetu některý motorkáři prodávají třeba, já nevím, za 3-4 stovky nějakou gumu na dojetí, že vědějí, že ta motorka už nemá nejlepší vlastnosti a má to nejlepší za sebou. Tak se chcou té gumy zbavit. Pak jsou tady lidi, kteří si tu gumu koupí na motorku a jezdí na tom třeba další 3 roky a je jim jedno, že ta guma je stará třeba, já nevím, 4 další roky, jo. Takže ta guma potom má nějakých 7 let. A to je podle mě už hodně stará guma na motorku. Jo. Pak ty gumy prostě kloužou a nemají prostě ty svoje vlastnosti. Já bych hlavně nekoukal třeba na design. Když někomu řeknu, říkám, hele, ty gumy, podívej se, jaký mají hrany, prostě to už má 3 plošky, ta guma zadní. A já říkám, já bych to prostě vyměnil. A on říkal, ale podívej, to má vzorek dobrý. Já říkám, no jo, vzorek to má dobrý. Ale podívej se na ty plošky. A pak tady máš třeba rok, jo, říkám, ta guma už je 6-7 let stará. Prostě ta guma držet nemůže. Jo, takže tohle beru a lidi, že by měli i. A k tomu ještě beru jedno, že by měli si správně kontrolovat skoro před každou, že by si měli před každou jízdou kontrolovat tlak v pneumatikách. Což je hodně důležitá věc podle mě. Protože jakmile třeba začne takhle podzim, tak se strašně mění teploty. Když pojede ráno do práce, tak je chladno, takže ty gumy bude mít měkký hodně. A když jede odpoledne, nebo když pojede jeden den, tak může být chladnějíc, bude třeba kolem 10 stupňů, jako je dneska. A ty gumy budou měkký, tak se dofouká. Pak bude den, kdy bude vedro, tak je trochu upustí. Nebo budou prostě přefouknutý, protože, jak víme, tak vzduch se roztahuje a smršťuje, že jo, to ví snad každý vůl. A ten tlak prostě v těch gumách se mění, jo, takže to je jedna z důležitých věcí, kterou motorkáři dělají špatně. Jako čtvrtý bod je přizpůsobení stavu vozovky. Já vezmu třeba případ teďka, jo, aktuálně. Už je podzim, je 9-10 stupňů, začíná být všude listí, silnice studená, v zatáčkách vlhká, na tom listí a jsou motorkáři, co pořád si myslí, že na sluníčku třeba, když je nějaký 16 stupňů, tak je to krásně suchý, ještě to drží. Pak vyjede do stínu mezi stromy a tam je vlhko listí. A co se stane, že jo, když pojede jak dobytek a ve velkém náklonu? No prostě se válí, že jo. Proto říkám, že člověk by měl přizpůsobit rychlost stavu vozovky. Jo, podívejte se na mě dneska, já prostě vím, že už sezona skončila a tak prostě to nijak neklopím a jedu na pohodu. K tomu se může vázat čtvrtý bod, což je ohřátí pneumatik. Zase, v létě ta guma, kupa motorkářů ani neví, jak dlouho se ohřívá guma. Podle mě i v létě, když je teplo, tak je to 10 km minimálně. Někdy to může být 15-20 km. A když je takhle, kolem 9-10 stupňů, tak ty gumy se nemají šanci ohřát ani za 30 km. Ano, motor, dobře, motor mám ohřátý na nějakých 74 stupňů po nějakých 15 km jízdy. Ale prostě ty gumy, dobře, možná nedokážou se pořádně ohřát jako v létě. Proto pak taky nedržej.
Jo. A asfalt při téhle teplotě, to je studený, jak to, ani tohle sluníčko už tomu nepomůže. Proto prosím, jestli tohle video někdo vidí, tak už jezděte fakt opatrně, protože to za to nestojí, abyste se na konci sezony někde rozmázli. Byla by to škoda. Prostě už počítejte s tím, že je konec zimy a jezděte s rozumem. Už jezděte spíš na kochačku, nikam nespěchejte, užívejte si poslední hezký dnů a musíme se s tím smířit, že to za chvíli vytáhneme až na jaře. Jako pátý bod se vrátíme k řízení motocyklu a bude to bod, který si zase trochu rozeberem, a je to o tom, jak některý motorkáři předjíždějí. Ano, je to pěkný si za to vzít a předletět všechny, jo, hrozně rychle. I mně se to líbí, párkrát to udělám, ale není to dobrý. Není to dobrý a není to dobrý v tom, že ten, co jede, za nějak, když jedou před váma dvě auta, a když se za nima přiřítíte a začnete hnedka předjíždět, tak se může stát, že ten, co jede před váma v tom autě, v tom zadnějším, tak začne předjíždět, může to, jo, nepodívá se v tu chvíli do zrcátka, ta motorka má ohromný zrychlení, on se mrkne jednou, nejste tam, začne předjíždět, mrkne se po druhý, nejste tam, a najednou mrkne, když začne předjíždět, tak najednou slyší pískání gum anebo klakson, jo. Takže doporučuji takhle, když máte před sebou dvě a více aut, tak je předjíždět pomalejc. Když máte jedno auto, dobře, předleďte si ho rychle. Když vám ta motorka neřve jako svině, abyste ho nevyplašili, předejte si ho rychle. Ale je to takový, že máte dávat pozor na to, že se může stát, že vám tam někdo takhle vletí. Takže předjíždějte s rozumem. Já doufám, že se vám tento motovlk líbil. Je srnky, srnčí. Vidějte, bláto, haha. Ničeho nic, vyjedete a hnedka tady máte bláto. Já doufám, že se vám dnešní motovlk líbil. Je chladno, takže já mířím domů. Než na tom zmrzu. Motorku teda zazimuju. Ať to mám za sebou. Protože může se stát, že ještě se udělá teplo a vytáhnu to, ale jakmile bude takhle kolem 10 stupňů, tak já na to kašlu. Než abych se někde rozmleskl, tak si počkám na jaro. Takže přátelé, mějte se hezky. Tohle je poslední motovlog roku 2018. Vy, co budete ještě jezdit nebo jezdíte celoročně, jezděte opatrně. Protože ty nástrahy jsou všude. A teďka v zimě je to gor, že musíte i se na té silnici chovat trochu jinak, než to bylo doposud. Takže mějte se hezky a na jaře. Čau.